Vítám vás po delší době zase na kanálu Knižního banketu. Tentokrát jsme tady, protože mnoho z vás jistě netrpělivě očekává, jestli náhodou nevyhráli některou z mých dvou soutěží, které jsem v poslední době pořádala a jak si zatím jim nezdělila, kdo tedy vyhrál. Původně jsem chtěla losovat nějakým takovýmto způsobem, ale to už tady bylo. Uděláme něco jiného, co už tady bylo. Když vám ale řeknu, kdo tentokrát vyhrává, musím se vám svěřit s jednou věcí. Včera jsem byla kupovat tohle. A chtěli po mně tohle. Takže asi mladnu. Kvůli dnešnímu losování jsem si stáhla takovou pěknou aplikaci. Takže rovnou můžeme přistoupit k prvnímu losování, které se týká audioknihy Circle, tedy kruh. Tak. A výherkyní se stává Věra. Gratuluju. Věře se ozvu do mailu. A teď si dáme losování o severskou mytologii, také audioknihu Neila Gaimana. Připomínám, že obě recenze najdete na webu knižnibanket.cz. Tak, teď je tady toto losování, takže šup. A gratuluju, Marky. To je ode mě dneska všechno. Ale říkám si, když už tady takhle sedím, co si tak dát nějaký wrap-up? Já jsem toho za minulý měsíc přečetla docela dost. Ještě chvilku o tom budu přemýšlet a pak vám dám vědět. Sledujte kanál Knižního banketu, to je tam dole, to určitě najdete. A zase někdy příště. Ahoj!